Řeknu ti jeden příběh, John. Je o sochaři, který našel kámen. Kámen, říkáš? Nevím, o čem to mluvíte. No, o tom šutru. Sochař ho pak ukázal svým přátelům. No, ten šutr, doufám. Na to jsem zvyklý. Co sochař na to? Sochař tvrdil, že nic nevytvořil. Já věděl, že lžete. Ale co ta socha? Socha prý tam vždycky byla. Slušnej zvrat teda. Kdo je podle vás tenhle? No, sochař. Chápeš, co to znamená? Že byla chyba vyzbrojovat Afgánce? Ano. Něco takového. Rambo trojčička, sochař, šutr, Afgánci. V pátek večír.